Čus lidi, vítejte u dalšího videa, dneska si zahrajeme opět Roblox a nebudu to s nikým než s Lalanou. Čus! A dneska budeme hrát, přesně jak jsem si byl minule, na serveru Ripple Minigames, na kterém jsme už jednou hráli. Minule jsme hráli Epic Minigames, dneska to budou Ripple Minigames. Není v tom moc velký rozdíl, ale tady tentokrát by mělo být víc her pro jednoho hráče, takže budeme snad moc jednoduše rozhodnout, kdo vyhraje. Protože jak víte minule, tak jste rozhodovali dosti remízy a to bylo takový blbý, takže doufám, že dneska to bude lepší a koukám, že tady udělali pár změn od té doby, co jsme to hráli minule, protože z jakého důvodu jsem takhle dlouhatánský. Ale vidíš to? Jo. Že jsme takhle dlouhý, to je úplně divný. Ale navíc všechno je takový divně žlutý, ale třeba se to spraví časem. A víš co? Uvidíme. Ano. Na kolik bodů to dáme? Já bych to dala na 10. Ne, to by bylo moc dlouhý. Na 5. A pokud to bude moc rychlý, tak dobře, víš co? Uděláme to na 6. Na 6. OK, na 6. Ale to není ani ten kompromis. Tak jo, teď jsme se s Lalanou domluvili, že budeme hrát na top 6, nebo prostě kdo 6krát vyhraje, nebo bude mít 6krát lepší umístění než ten druhý, tak prostě vyhrál. Lala sice s tím moc nesouhlasí a chtěla by víc, ale prostě má smůlu. Tak jo, za 5 sekund konečně skončí ta minihra, takže doufám, že nám tady hodí výběr a uvidíme, co se bude moc zahrát. A doufám, že přestane být takhle divně žlutý a vysoký. Uvidíme, jak to bude. Tak jo, minihra skončila. Co to bude za výběr? A, to si dělá ty. A, dobrý, už jsme normálně barevný. Ano, spravilo se to. Yes. Pusty. Dobrý, teďka ještě ten výběr miniher, please. Teď dám nějaký výběr. Děkuji pěkně. Tak jo, co tu máme? Zdravá. Gladiátor. Nevím, co to je, dobře, King of the Hill, zase voutím, proč ne? Baseball. Prosím, na nechci. Ha, King of the Hill vyhrál, ano, ha. Tak jo. Oh, to bude zajímavý. Tam je žebřík. Jsme ještě nehráli, tak jo, sice to je podobný game mod, jako jsme hráli v těch Epic Minigames, ale nevím, to bude s žebříkem a baseballkama, proč ne? Tak jo, musíme schodit všechny ostatní z té věže a udržet se tam, co nejde, takže špláváme po žebříku, jdem tam. No tam bude první vyhrává, já ano. Ha, já tě chci schodit, už teď, nemůžu, škoda. Ty musíš čekat, aha, to je zajímavý, to je zajímavý, to je zajímavý. Ne. Wow. Oh. Ne, já jsem tě schodil. Yes. Oš. Tohle je divný. Spadneš. Tohle je divný. Tohle je hodně divný, tohle je hodně divný, tohle je hodně divný. Ale zkouším tady schodit nějaký lidi. Dobrý, někoho jsem slepnul tou pálkou. Jo, na hele. Čau. Takže tohle bylo trošku zákeřný, ale tak musí to být, abych vyhrál. Tentokrát porazíme Lalanu. Minule to bylo těsný, takže tentokrát to vyhrajeme. Já ti dám těsný! Bylo to 8-5 nebo kolik, já nevím, 7-5. Nějak tak. Dobrý. Ne, Lalanu, ne, ne, Lalanu, co děláš? Už jsem měl 49 sekund, cože, já se tady lítám po celý mapě, jsem se úplně bugnul. Kolik máš ty sekund? Málo. Tady nějaká holka má 38, já mám 49, takže pokud bych to dal ještě teďka chvíli, tak bych mohl být na prvním místě. Tak, pojď, paknul jsem tě, jo, dobrý, pojď, 55. Já mám 40. Tady má, no hodně, kurňa, jsem na 60. Kolik máš? Match earned, ne 64, ale teďka mě pěkne dolů, takže to asi nevyhraju, ale no, dostat porazíme, doufám, 25 sekund. Rychle, pojď. Třeba to ještě špláme. Pojď. Šup, ještě kousek. Pojď, šplhej. Kolik máš, Lalano? 53. Co, 53 nebo 73? Ne, Lalano, co děláš? Ne! Ty jsi mě vypinkla málem z celý té mapy, ještě tady jsou nějaký ty zábrany. 65 mám, no. Kolik máš ty? Mám 65. Taky? To prosím, není možný. Prosím, já se doufám, že to vyhraju. Prosím. Dnes jsme... Já ale jsem ne... tebou. Ne, to je stejný, to se počítá jako remíza. Okay. Takže jedna. No. Málo jsme to hlavně nadali, ale potom se to pokazilo, takže jedna. Zatím víš, tady ty minihry, nebo tady ty kola prostě jsou delší než na Epic Minigames, takže to trvá díl. Ale i tak, prostě hrajeme, dohodli jsme se na top 6. Na okay. 6 hrách, nebo prostě na kdo má nevím, to 6 vinů jakoby. Tak vyhrává. Což může být teoreticky 12 her nebo to. Kolik co dáš? A nevím, co je to vpravo, takže na to jdu. Nějaký shieldy.
No a na to vpravo chci tak. Tak jo, všichni šli na to vpravo, když nevím, co to je. Přesně. Tak uvidíme. Dobře, co to bude? Aha, zase vyhejme, nesmíme se to spadnout do lávy. Něco podobného, jako jsme hráli minule, ale zase trošičku jiný, takže zase mi líbí, proč ne? Tak jo, jde se vozit, oh, je. Oh, tak jdem. Tak jdem, 3, 2, 1, teď! Oh. Tak jako to bude zase padat, co? Ne, oh, tady nic nepadá. Tady musíš v bublince schovat, co? Jo. Ho, oh, dobrý, jsem v bublině. Čau. Dobrý. A co teďka s tím bublině? Oh, jo, teďka jasný, teďka když jsem v té bublině, tak mě láva nevadí, super. Se mi to líbí, jo, je. Yeah. Tak jo, musíme najít nějakou další bublinu. Že tady to určitě zmizí, co? Jo, přesně tak. Ne, zůstaň mi to. Ne, moje bublina. Dobrý, jsem v bublině. Kde jsi? Teď jsem zachráněnej. Tady. Taky nevím, kde jsi, protože... Oh, já jsem už oddali vlastně, oh, dobrý, pěkný. Takový malý sluníčka, čusláno. Tak jo, kde je bublina, please, nějakou bublinu? Ty se beru určitě. Pojď, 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 super. Máme bublinu. Ne, já nemám, já nemám, já nemám. Čau, Lano, jak si dáš bez bubliny? Ne! To by lávička neuš... Láva ti neuškodí, ne, bez bubliny. Yes, yes. Dobře ti tak, Lano. 2-1 pro Smukyho, oh yeah. Kdybych to mohl teoreticky vzdát, a protože jsem vyhrál nad Lanou, ale nebudem to dělat, dohrajem to do konce, máme jenom minutu 20. Ale ona mě může spektitit a uvidí, jestli to vyhrá nebo ne. Hlada je naštvaná, dobře ti tak. To máš za ty všechny výhry nade mnou. Zasloužíš si to. Tak jo, bublinu, please. Jo, dobrý, je to prostě o štěstí, ale taky trošku skvěle, dobře. Důležitý je, že jsme nad Lanou vyhráli. Což mi je jedno, jaký budu. Ale zkusíme samozřejmě být první. Počet těch bublin se pokaždý zmenšuje určitě. No to je neříkej. Ale nechtně být. Tak jdem si pro tuhle. Super! Máme další. Kolik je přeživších? Asi 5. 5 nebo 16 tady už jenom zbývá. Váže to, že teďka dva týpci chcípnou. Přitom tady byla ještě jedna bublina. Já jsem rozplácla. Kde jsi rozplácla? Na trampolíně jsem byla. Aha. Tak bublinu, please. Ne, ale jsou dvě. Tam bolína normálně skáče, jenže ne teďka, protože jsme vysoký. Aha. Dobrý, tady ještě jedna bublina pro holku, ale co se to nestihne? Vypadá to, že tohle bylo poslední kolo, takže budu v top 3. Oh yeah, dám, pánové. Yes, vyhrál jsem to, super. Tak jo. Aha. Budu asi s těma dvěma týpkama ještě první. Uvidíme. Yes, Smooky sir, win, oh yeah, Lana sedmá až takovej noob, že ano, dáme pánové. Kolik máš money? Kolik mám money, já nevím coins, ani. Vlevo to máš. 900, ne, current coins, to je 2300. K čemu to je, Lana, můžu si za to něco koupit? Myslím, že jo. No, tak asi k čemu jiným by to bylo, ale já se si nic koupat nebudu, já na to prdím. Já mám často vyšlet, ne, musím vybrat tu minihru vlastně. Oh, ne, jsem utek. Co bylo za minihry? Nevím, vydám třeba minefield, chci minefield. Ale oni brali něco, to je prostě, ne, to je s těma zombíkama. Zastanem infekci, ne, nechci infekci. Jo, víš, tohle, to mě baví. To se pamatuju, že jsi mě nakazila tím, ne? Jo. Sakra. Doufám, že budu zombíka nakazím já tebe. Dva sranda. Tak jo, uvidíme, co budu, jestli zombík nebo člověk, vypadá, že jsi člověk. Ne! Rychle, můžem říku náhodou před zombíkama. Sakra. Tak jo, utíkáme. Aha, tam jsou dva zombíci. Ne, kolik je tam těch zombíků, sakra? Si vůbec nelíbí. Hodně. To lidi se vždycky nechají chytit a tím se to pokazí. Můžu se nechat taky chytit. Ne, ty se nemáš chytit, že? Protože potom prohraješ. Bys neměla, že? Tak jo. To 3 zombíci zatím jenom. Ne. 4 zombíci. Už jdou pro nás. No si pro nás lidi. Ne. Jestli jsou chytrý, tak nás obklíčej. Ne. Ne.
Na kazetě? Jo. Halo, to někdo afkuje jako zombík. Ne. Kámo. Ty teď tě musím nakazit, abych vyhrála. Ne, už jsem nakažený. Už jsem taky zombík. Takže to remíza. No uvidíme podle výsledku, já nevím, jak se to počítá. Možná, že jsem přešel díl, takže jakoby to vyhraju. Uvidíme, já nevím, jak se to počítá. To je jakože humans a to jakože zombies win. No zombies win, ale to by potom vyhrál každý, že jo, kdyby zombies si vyhráli, že jo, protože budou všichni nakažený. Já si teďka musíme nakazit ostatně, když vyhrajeme jako zombíci, jasně, už to možná chápu. Honzo, když všechny zabijem, všechny ty lidi, tak vyhrajeme zombíci, jenže teďka vyhráli ty lidi, myslím. Ne, zombíci, že jo, jinak by to neskončilo. Tak uvidíme. Uvidíme, kdo prostě bude mít lepší pozici. Já jsem 6. Lalana je 8. Takže... Ale oba dva jsme bod. Ale bod pro mě, Lalano. Jsem vejš v tom žebříčku. Sorry, jako. Takže je to 3-1. Oh, yeah. Já, pánové, dneska to musím vyhrát. Cítím se na to. Vyhrál jsem na tebou někdy v Robloxu vůbec? Asi ne. Já myslím, že ne. Myslím, že možná jednou v Minecraftu. Když to si myslím, že taky ne. Nevím, já v Minecraftu jsem vyhrál vlastně jednou, jedině. A jinak v ostatních Robloxech jsem prohrál, bohužel. Tak jo, nevybrat další video, já jsem zase odjel, já vždycky přestanu přemýšlet. Jsem rád, že vyhraju, takže sakra, to vyberou beze mě. Já nevím, co vybrali, co to je. Ne, to je s tou bombou. Sakra, někdo bude explodující bomba a ten musí předat tu bombu někomu jinému. Už to chápu, prostě je to hra na babu. Akorát s bombou, sakra. Tak jo, prostě utíkáme. Prostě budeme utíkat, jo, tady je láva. No tak to je láva, špatný. Jejde. Tak jo. Utíkáme. Musím si držet blízko těch ostatních lidí, protože potom, když mi dá tu bombu, tak to můžu předat jednoduše dál. Mají naštěstí úplně na jiné straně. Je to 8-7. Tak rád nesmí nás chytit týpek. Utíkáme, událíme si kameru. Nejde dobrý. Právě. Má si vybouchla. Dobrý, někoho zabila. O, ty máš! Máte. Ne, já mám! Co? Ne. Ne. Utíkám. Ne, na mě se hledali, zase dal na mě. Ne, haha, mají ten týpek, ha, dobře mu tak. Super, uf, tohle se bylo hodně těsný. To bylo, ne, tam jestli někdo jí má. Ale no, pokud ty budeš mít ty, tak mi řekni, jo. Jo. Že to bude nějaký secret, to... Ne, vedle mě. Sakra. Jsi umřel? Jo, mi to i předal v poslední sekundě, já jsem si mě nemohl nic dělat. Takže to je 3-2. Dobře. Já se tady přepnu na tebe, podíváme se. Hnedka za tebou, Lalano. Dobře, asi to předal někomu jinému. Bum. Já se tak bojím. To se nedají, když to potom jí spavne v tobě. Na druhé straně, dobrý si. Safe teďka zatím. Tak jo, ať je pozoru takhle. Dobrý, ty jsi safe, pohoda. Dobrý, ty jsi daleko. Vypadá to, že to možná vyhraješ. Až chci ještě minutu, ale... Já jsem vyhrála už teď, že jo? Vyhrál jsi nade mnou, no, ale můžeš kvůli ještě vyhrát tu hru, že jo? Bum. A ještě možná budeš mít ty bombu. Jo? A jsi to předala, Utíkej, Lalano, utíkej! Utíkej! Ne. Finish! Ale ona to nesměla vybouknout, aha, takže už jsi vlastně byla safe celou dobu. Yes! Tak já jsem bohužel prohrál. Tak jo, jsem bohužel prohrál, ale je to pořád 3-2, takže pořád vyhráváme, musíme to dotáhnout do vítězného konce dneska. A pánové, musíme to vyhrát. Tak jo, očekám, až to skončí, tentokrát si vyberem tu minihru. Musím si brát nějakou dobrou, ve který jsem dobrý. Ještě moc na ní. Třeba mlácení balónku. Třeba. Nebo stoupání na ty... Co to bylo? A ty mravence. Minule to byla sranda. No. Tak jo, to se nám rád. Jdeme tady to, házení lžů. Protože dá jako blbost, ale to je jedno. Nechci tam s tím bucketem to, nechci tam co je. Dobrý, vyhráli to nože. Triple threat, tak jo, budeme si házet po někom nože, co já vím. Tak jo, vysvětlit nám to. Aha, 3 zabijáci, 4 šerifové. A si nabrojila jako u Murder Mystery, jasný.
Takže pokud budu šerif, tak nesmím zabít nevinnýho. A pokud budu zabiják, tak musím zabít nevinnýho. I šerifa, můžu zabít kohokoliv. Se bojím. Tak jo. Tak jo. Jsem šerif. Aha, musím protektit lidi. A nesmím zabít nevinný. Tak to bude zajímavý, já se radši prostě schovám. Ale když někdo bude dít po mně, tak je dead. Ale pokud umřou všechny ty nevinně, tak možná taky prohraju, takže to nechci. Teďka nevím, kde je Mordr. Ne, Mordr. Ne, no spíš kde je Mordr, teda. To říkám správně, ne, ne, mě zabil, zezadu, ne. Ne, co to je? Ale ty žiješ, žiješ, ale no. Jo. Ne. Já jsem měl takový náskok a teď to zase projedu, mi chci říct, jo. Já jsem byla jednou centiště. Ale ne. On mě backstepnul prostě ze zadu. Tak já přednu se na tebe. Ale jsi utekla ven, ty. Ty jsi taky šerif. Já nejsem. Už máš pistoli teda? Jsem innocent. A jak ty máš pistoli, já si ji nemůžeš používat. A šerifové všichni umřeli. Víš to, že bej šerif je prostě těžší. Ne, já se bojím. Dobrý. Já hlavně necháváš ty stopy a toho jsem si nevšiml předtím. Já vím, to je strašný. Ta týpka se mi nelíbí. Tak můžou najít, no. On by tě zabil, kdyby to bylo možná. Tak jsou dva poslední. Oh, ale už teď si vyhrála v podstatě. Jsi našla dobrý úkryt. Já jsem innocent, takže před všema musím utíkat. No. Ty určitě má ještě nějaký speed nebo něco. Jak se nedivil. Dobrý! Hledaj tě, ano, najdem si tě. Jdu si pro tebe. Jsem si teďka stejně vyhrála, ale to je jedna. A jedna ta holka obíhá ty stromy a druhá je v domě. Kurva. Teďka vyšla ven. Kurva. Že obě jsou teďka ven, já jsem pro tebe. Už tě viděj, už tě viděj. Lolo, lolo. Utíkej, Láno, utíkej. Zavraždili tě. Jsi si prohrála, ale prohrála se přede mnou. Pravděpodobně zase budeš nade mnou, uvidíme. A kolik to je vlastně ty body? 3-3, pokud vyhraješ. Jsem druhej. Ne, je to stejně, no, máme stejně bodů. Ale já jsem byla... Honzo. Ale já jsem byla dřív naživu, jako díl naživu. No jako dobře, no, ale jsme se řídili těma bodama. Oh, no. Honzo, tři, vyzkoušej tři, to. 3-3, dobře, tak jo. Ani to neskoušej. Já budu, protože musím vyhrát dneska, no musím vyhrát. Nikdy nesmí vyhrát v Robloxu. Tak jo, Tower Takedown, nevím co to je. Asi nějakou yellow. Tak nevím co je yellow smashov. Tři, prosím, ne! Máš smůlu, Tower Takedown. Budem muset zničit nějakou věž, tak jo. Jo, to by byl úplná kravina, to nesnáším. Aha, musíme prostě mlátit do věže, co? Jo. Tak jo, uvidíme. Jaký tým chceš mi řekni? Já jsem červený. Jsi taky červený? Taky jsi červený? Mhm. Takže musíme bojovat spolu. Dobře. Zabijte to. Braňte věž. Jak to, že nemůžu zabít tu holku? Zabij ji. Ani nic nedělám. Dobrý, zabil jsem jí. Už jsem tady defuju, ty běž do útoku třeba. Okej. Okay. Ne, už nám to tady hoří. Zabijte toho týpka. Jím taky, jím taky. A nedám žádný damage. Vyzal jsem tam modrý. Dělám úplný prd. A já jsem dead. A taky. A myslím, že se respawneš. A taky doufám. Uvidíme. A ne, ne, respawneš. Jo, respawneš. A respawneš, dobrý. Víš co, tentokrát do útoku. Kašlu na to. Jdem na blue. Hello. Čávez. Jel jsi modrá? Jo. Ho, ty jsi mě napadá, tak to si teda prase. A to dostaneš teďka tady do věže. Dostaneš do věže. Teďka tolik, že uvidíš. A pojď, zabijím věž.
Zabijím věž. Já zabiju. Nikoho nezabiješ, zabiju já tebe, možná tak. Pojď věži. 500 HPek, ale... Já Blue Tower prohrává, Blue Tower prohrává. Ne. Jo. Je konec, Lano. Je konec. Konec tvého života se blíží. Ne. Ano, 20 HPek. A je konec. 4-3, Lano, 4-3, co na to povíš. Oh yeah. Tak uvidíme, kdo vyhrál, tak se podíváme, Lano. Jak ti ten tvůj prank vyšel? Smoky win, Lana. Lose, jsi dala nejmíň damage, ty jsi dala 10 damage, já jsem dal 2370. Já jsem bránila tu věž, já jsem do ní nedefovala. Tak vyvedeme si další minihru, slavno jsme se dohodli, že to zkrátíme, aby jsme to stihli natočit, aby tady to video nebylo tak dlouhý, tak to prostě budeme na 5 vinů, je to 4-3, takže pokud bych teďka vyhrál, tak vyhraju úplně. Pokud Láně se to podaří ještě nějak zvrátit, tak to bude remíza a potom se to rozhodne, takže buď budeme hrát jednu hru, nebo dvě, uvidíme. A tentokrát budeme hrát bludiště. Oh yeah. Minule mě tady Lana porazila asi o půl sekundy. Já jsem byl hodně naštvaný, to si pamatuju. A tentokrát to nedovolím. Nedovolím Laně vyhrát v žádném případě. Tak jo, pojď zdi, otevři se. Dobrý, jdeme. Odíkáme. Já jsem se otevřel zatím. Ale my startujeme se z jiného toho, z jiné části každý, co? Tak já doufám, že zase to je ve středu někde. Ne, asi bude to na straně. Já myslím, že třeba ve čtvrtek, víš. Tak jo, počkáme si to. Jo, dobře, jdem, tady. Kámo, jak jsi blízko? Hodně blízko. Tak 2/4. Pojď, zeď, otevři se! Please! Musím přehodnit Lanu. To je můj životní cíl. Musím vyhrát. Oh, dobrý. Já jsem jednu zeď od toho, já jsem jednu zeď a čekám, až se to otevře, Lano, a čekám, až se to otevře. Pojď, otevři se. Já jsem, pojď. Já jsem z těch, yes, dal jsem to nám, pánové, vítězství je moje. Oh, yeah. No, co na to mluvíš, jaké jsou tvoje pocity z toho být druhá? Ale pánové, dneska se píše dějiny, protože jsem poprvé porazil Lanu v Robloxu. Ano, porazil jsem 11. sestru, když mi je 18 v Robloxu. Oh yeah. Tomu se říká video. Pořádné zadosti učinění. Co říkáš? Až ukončíme tohleto video, tak jsi mrtvej. Já to určitě. Tak já doufám, že se vám dnešní Roblox líbil, asi už ani nebudem čekat to vyhodnocení, protože jsem prostě vyhrál a 59 sekund tady prostě čekat nebudu, jenom na to, abych mohl říct čus, takže říkám čus teď, takže uvidíme se někdy u dalšího videa, doufám, že se vám to líbilo. Mně teda jo, když jsem vyhrál samozřejmě. Laně asi o trochu míň, ale i tak. Takže Lano, chceš něco dodat? I will kill you. Ok, tak jo, prostě uvidíme se u dalšího videa, pokud budu ještě živej. Čus. Nazdar. Nazdar bazar.